Hele, Davide, napadlo mě, že bychom to video mohli rozehrát nějakou ukázkou. Co si o to myslíš? Potřeboval bych o tebe zpětnou vazbu. No vidíš, Honco, tam je člověče ani nenapadlo. A ono by to tím mohlo chytnout takovou, že jakože větší dynamiku, že jo? Tahle situace je jen drobnou ochutnávkou téma celého videa a webináře. A co získáte, když s námi tímto programem projdete? Zjistíte, že zpětná vazba vám ušetří energii, čas a dokonce i vydělá peníze. No a právě proto na našich seminářích bývá zpětná vazba jedním z nejžhavějších témat a mnoho manažerů si teprve až tam uvědomí, jak velkou práci pro ně ta zpětná vazba může dělat a bohužel velmi často nedělá. A že si pod zpětnou vazbou každý většinou představoval něco úplně jiného. A to už teda našima kurzama prošlo pěkných pár tisíc manažerů, s nimi jsme nad tím přemýšleli. A Honzo, neměli bychom říct, co si představujeme pod tou velkou prací? Je to výsledek práce jednoho manažera, anebo celé firmy jako celku? No, asi obojí. Hlavně je dosažení potřebných výsledků a aby jich manažer dosáhl, tak tomu potřebuje spolupráci jiných lidí. A ta spolupráce není jednoduchá, protože každý přirozeně přemýšlí jinak. A ty názory je potřeba pak nějak sladit a právě k tomu hodně pomáhá zpětná vazba. Tam se často pak objevuje takový začarovaný průkruh. Pracovník něco v dobré vůli nějak udělá a já jako manažer nechápu vlastně, proč to dělá, protože je mi jasné, že v tu chvíli to k tomu výsledku nepovede. V takové situaci na mě jako na manažera pak jdou mrákoty a nejradši bych toho pracovníka seřval. No jo, pozor, ale k čemu ti pomůže seřvání? Pracovník si bude připadat ublížený, práce ho nebude bavit, odfláknej a ty z toho pak, Davide, budeš mít akorát žaludeční vředy. Tak to si radši všechno nakonec udělám sám, ne? Jenže to zase budu pracovat přes čas, doma, večer, budu utahaný jako pes, budu ještě víc přetažený, podrážděný, a jakákoliv malá chybička lidí kolem mě ještě víc vytočí. No to je hezký, no, ale na co tam potom máš vlastně ty lidi? Nedal by se najít nějaký způsob, jak je nasměrovat k těm výsledkům? Třeba pomocí funkční a dobrý zpětný vazby. Honzo, napadá mě, co tak teďka zkusit malou ukázku zpětné vazby? Jak ona může vypadat? Můžeme si vyměnit role, já teď budu třeba konstruktér a ty manažer výroby, jo? Tak jo, sedni za rýsovací prkno, dneska už vlastně za obrazovku a jdeme na to. Dobrá. Dobrý den, Honzo, chtěl jste se mnou mluvit? Ano, Davide, posaďte se. Díky. Davide, co jste nám to včera poslal za podivnou malůvku? Kdo podle vás podle tohohle má pracovat? Malůvku? Malůvku, to je výkres. On snad byl nějaký problém v tom výkresu? No samozřejmě. Jste snad vysokoškolák, tak by se taky mohl vědět, že strojařina má nějaký svoje jasné pravidla, ne? To není možný tohle, to se co vás ty školy vůbec učili, já to nechápu. Tak toto byla ukázka zpětné vazby, která asi k výsledku nikomu příliš nepomohla. Zkusíme to líp, Honzo? Tak jo. Dobrý den, Honzo. Tak jak to dneska jde? Potřebujete ode mě něco? Davide, posaďte se, abych se s váma potřeboval poradit, pobavit o té včerejší rychlovce, co jste nám večer posílal do výroby. Aha, byl tam nějaký problém s tím projektem? No, naštěstí to dělal Jarda, který už tuhle vrtuli zná, ale chyběla mu tam informace, že ta osička má být z úplně jinýho celi. Si teď uvědomuju, že jsem možná v tom fofru asi zapomněl trošičku překontrolovat ten soupis toho materiálu. No je super, že si toho ten Jarda všiml teda. A tak je bylo lepší, kdybyste tam do toho dával víc kód, ono se to si teda všechno nějak dopočítat, ale u těch rychlovek se často dělají chyby a chlapi to pak nechtějí takhle nahonem dělat večer, když ještě musí k tomu luštit výkres. Myslíte? Já jsem měl docela pocit, že těch kód je tam jako poměrně dost, je možný, že to je, že jsem to úplně neodhadl, no. Dobrý, příště si dám větší pozor a Jardovi
prosím věříte, že má u mě pivo za to, že si toho všiml. Jasně, tak ono, ty výkresy od vás většinou bývají v pořádku, to je jenom od té rychlovky a to snad nějak doladíme. Mm-hmm. Tak se zatím mějte a naspě. Dobrý, díky. Všimli jste si, v čem byl rozdíl? Ten se totiž tvrdě promítne do výsledku práce. Zpětná vazba může být hodně užitečným nástrojem koordinace a ze všeho nejvíc pomáhá v týmech nebo ve složitém prostředí. Ono hodně důležité je, aby si člověk z takové situace neodnesl pocit, že se jedná jen o negativní kritiku, krevní mstu nebo nějakou osobní zaujatost, ať už od manažera nebo kolegy. Feedback by měl především sloužit ke zlepšování spolupráce a ke snažšímu dosahování výsledků. V příštím videu vám nabídneme dvě podrobnější ukázky, jak se zpětnou vazbou dá pracovat. V první ukázce budou zase typické chyby a jejich důsledky a ve druhé postup, jak využít zpětnou vazbu ke zlepšování výkonu. O používání a přínosech zpětné vazby bude i navazující webinář, kterého se můžete zúčastnit až v středu 17. září. O svých zkušenostech tam s námi budou mluvit naši studenti, Zdišek Boháček, manažer vývoje služeb, a Radim Poláček, ředitel a spolumajitel firmy Balóny Kubíček. Budeme se těšit na vás i na vaše otázky, které můžete do webináře pokládat už teď. Takže díky a nashledanou u dalšího videa.